Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Dneska si budeme otevírat záchranný balíček. Prostě výlet máte a ztratíte se, chápete? Prostě jsou tam základní věci na přežití. Tak, jdeme si otevřít samotný balíček. Tak, už jsme si to tady otevřeli. Je toho docela málo na porovnání s těma zkušenějšíma. To je prostě pro začátečníky. Prostě klasický. Jako krabička je malá, hodně malá, koukejte. Porovnáme si s mojí rukou, je prostě stejně velká jako ruka. Klasika prostě, protože se vám vejde do kapsy, prostě do baťohu, do kabelky, do všeho. Tak, máme tady křesadlo. Takové. Prostě, když ještě potřebujete k tomu nůž a můžete dělat jiskry k zapálení ohně. Provazovou pilku, která se dá takhle uchytit na prsty. Máme tam háčky s provázkem, který si můžete třeba obmotat na klacek a můžete chytat ryby. Pak tady máme vatu třeba na ošetření rány, od krve prostě a nebo na rozdělání ohně. Pak tady máme svíčku, která může sloužit třeba jako zdroj světla nebo prostě na zapálení ohně pomoc. Žiletka, třeba na rozřezání kořisti nějaký, který si ulovíte. Tužka, co na nějaký body, když chcete třeba stavět něco. Píšťalka, aby třeba kdybyste byli krátce od civilizace, tak prostě zapískáte a můžou vás slyšet. Pak máme tady tuhle destičku, kterou já nevím na co je, ale možná je na provázek. Pak tady máme měděný drát, který se hodí docela. Na hrozně věcí. Je docela pevný, je prostě úzký, je toho docela dost. Takovej kompas. Takovejhle. Tak tady máme jehlu, niť, knoflíky a niť, 4 barvy niti. A tu kancelářskou světlu. A pak tady máme ten balíček, který já si otevřu. Tak, balíček už jsme si otevřeli. Balíček je vodotěsnej a je malej prostě. A máme tady book match, což znamená jako takový knížkový prostě ty zápalky. Vidíte, máte tady 10 zápalek a tady tu lineu na to, abyste je prostě zapálili, že jo, chápe každý. No, a to je vlastně všechno od tohohle videa. Prostě to je základ, který, když prostě se ztratíte, potřebujete rozdělat oheň, anebo něco jiného, tak tohle z toho vám pomůže. Ta vata, tak ta je hodně hořlavá, že jo, to ví každý. Svíčka, ta je prostě na světlo a tak. Křesadlo, hlavní zdroj toho ohně. No, žiletka a tak. Už jsem to vysvětloval. No, tak uvidíme se u dalšího videa a zatím pá.